Tak aby nebyly furt řeči, že je to daleko, nebo vysoko, nebo daleko, tak dneska zvolníme, jo. A to je, pojďme někam, kde to zvládnou i malí psi a středně velký děti. To já mám takhle jednou ze 14 dní, jo. Pozbírám všechny svý rozvedený kamarády a ty jejich děcka. Což je jednoduchý, protože to jsou vlastně všichni moji kamarádi, jo. No a třeba dneska pojďme na pandl. A neboj, pojďme z Nejtku, jo. Ať to není moc drsný. Tak pojď. No, do kopce. Jestliže je to do kopce, ty vole, jdeš na rozhledu, ne? Dobrá zpráva je, že zpátky, je tu z kopce. Ani příjemná procházka, to říkám, ne? Děti to zvládají, psi to zvládají, někteří se jí smějou. Teda tak někde hluboko uvnitř, spíš. Ale jo, pindl, jo. Víš ty vůbec, jak zvedou poznáš, že jsi došel na rozhlednu? Páč hous nemlhá, že jo? To je jasný. No a když už mě znáte, ne? Ty se jenom divím, že nechčí je. Ale dalekohled. Potřeba ten lovčí most, viď? Hele, podívej, jak je to pěkný. Jo. Tady už jsi byl. Nebyl, viď? A není to ty vole škoda? No a když si počkáš, tak oni ty panorámata, co? Přijdou. Jo, rozumíš, podívej, když si v kružkách, ty vole, tady je pěkně, prostě, vždycky. Jo, tak, no a pošlu tý do Nejtku, nazdár. No, a už seš u myšího hrádku, veď. A tady se dětem líbí. Tady se dětem líbí, kámo, protože mají rádi malý věci. A myši. Některý teda, asi. No vidíš, ale... A teď? Teď už si to dáš jenom dolů tou nejhezčí křížovou cestou široko daleko. A jsi zpátky v Nejtku. Ani to nebolelo. Jo, je tak zbal děti, psa, babičku, udělej čaj, přibal bombony a je, ne? Podívej, jaká je to paráda, jo? Nemůžeš počkat na léto, ale zas na druhou stranu, je na rozhlednu v létě, vše hezky a vidět, umí každej blbeček, tak nazdar, a dole máš mapičku, abys nebloudil, OK, čau.